Právě začíná magazín Zeptali jsme se za vás a spolu s ním začíná i nový seriál Domy, hrady, rady aneb Můj dům, můj hrad, každý radu rád. A my jsme se přišli o radu k ředitelce společnosti Triumfak, paní Mirce Fischerové. A dnes se budeme zajímat o problémy společenství vlastníků, které jsou nejčastější. Dobrý den. Dobrý den. Tak mezi nejpalčivější problémy společenství vlastníků patří pohledávky za dlužníky. Dlužníkem je v tomto případě myšlen vlastník bytu nebo nebytového prostoru, tedy člen společenství, který řádně a včas neplatí příspěvky na správu domu a pozemku, to znamená příspěvky do fondu oprav a zálohy za služby. Obecně lze tyto dlužníky rozdělit do dvou skupin. Do první skupiny patří takzvaní občasní nebo náhodní dlužníci, kterým dluh vznikl krátkodobě a tento dluh oni většinou v krátkém časovém horizontu vyřeší. My se však dnes zaměříme na druhou skupinu, to jsou notoričtí nebo chcete-li chroničtí neplatiči. Tyto neplatiči již mají dluhy v řádech 10 000 a znamenají pro společenství často velkou finanční zátěž. Když si představím takový průměrný dům, plný bytů, kolik na takový dům připadne neplatičů, těch notorických? Tak vezmeme-li například takový klasický dvouvchodový panelový dům o 48 bytových jednotkách, tak můžeme říct, že tam bývají pravidelně tak 2 občasní dlužníci a 2 až 3 chroničtí neplatiči. Protože teda skutečně tyto chroničtí neplatiči, jejich výše dluhu se v řádech pohybuje kolem 25-30 tisíc, hrubě tím narušují chod toho společenství vlastníků, neboť společenství vlastníků bez ohledu vlastně na výši dluhů a na počet dlužníků je povinno dostát svým závazkům, které vyplývají vlastně z uzavřených smluv s dodavateli, ať už se jedná o dodávku vody, tepla, elektrické energie či o svoz odpadu. Pojďme se nyní zeptat, kdo je za řešení těchto problémů zodpovědný a jak vůbec přistupovat k vymáhání dluhu a podobně. Tak za řešení pohledávek za dlužníky je v každém případě zodpovědný statutární orgán společenství. Tímto statutárním orgánem je zpravidla výbor, pokud není stanoven předseda, postaru pověřený vlastník. Je třeba zdůraznit, že statutární orgán je odpovědný v každém případě a tuto odpovědnost nelze v žádném případě přenést na třetí osobu, to znamená ani na externího správce. Nicméně, pokud společenství externího správce má, mělo by být úkolem tohoto správce společenství při vymáhání pohledávek pomoci v co největší možné míře. Jak tedy může být nápomocen správce? Tak správce by měl v první řadě výbor včas, řádně a pravidelně informovat o výši a délce dluhů. Další automatickou činností správce by mělo být zasílání upomínek. My v naší praxi používáme dvoustupňový systém upomínek. První upomínka, já ji pro sebe nazývám upomínkou hodnou, je upomínka, ve které dlužníka pouze informujeme o tom, v jaké výši a za jaké období vznikl dluh a dokdy a kam má tento dluh uhradit. Druhým stupněm je potom upomínka předžalobní, ve kterého již neplatiče upozorňujeme na to, že v případě, že dluh neuhradí do stanoveného termínu, bude přistoupeno k soudnímu řízení. Dále upozorňujeme neplatiče na to, že při soudním řízení vzroste jeho dluh o náklady soudního řízení a dále o příslušenství. Do nákladů soudního řízení započítáváme náklady na právního zástupce společenství a náklady na soudní poplatek. Příslušenstvím je potom myšlen úrok z prodlení a poplatek z prodlení. Pro informaci sděluji, že aktuální výše poplatku z prodlení je 36,5% ročně, aktuální výše úroku z prodlení je 8,5% ročně. Samozřejmě tato předžalobní upomínka ještě umožňuje neplatiči nebo dlužníkovi i smírné řešení, a to je uzavření dohody u uznání dluhu a splátkovém kalendáři. Statisticky lze říci, že zhruba 1/3 dlužníků tuto variantu využije, nicméně zhruba pouze 30% z nich tento splátkový kalendář dodrží. A co když, paní ředitelko, neplatič vůbec nereaguje na upomínky na nic? Je z něj takzvaně mrtvý brouk? V případě, že neplatič nereaguje na zaslané upomínky ani není ochoten se společenstvím sepsat splátkový kalendář, doporučujeme společenství začít neprodleně tento dluh vymáhat prostřednictvím soudního řízení, neboli podáním žaloby na zaplacení. V tomto případě, pakliže se proto společenství rozhodne, je již plně v jeho kompetenci, jakým způsobem bude dále pokračovat. To znamená, zdali si tuto žalobu sepíše a podá samo, nebo zdali využije služeb nějakého právního zástupce.
situace. Já osobně bych vždy doporučovala využít služeb právního zástupce, neboť i když tyto spory se zdají poměrně jednoznačné, velmi často bývají složité a zdlouhavé. V zásadě se dá si doporučit, aby obecně výbor nenechal ty částky, které jsou dlužné, dorůst do výšek, které jsou potom velmi obtížně vymahatelné, anebo ty dluhy nechal zestárnout. Obě dvě ty situace jsou v zásadě špatně. To znamená, my doporučujeme, aby v horizontu maximálně třeba 3 měsíců došlo k nějakým prvním úkonům ve vztahu k tomu vymáhání, zpravidla tedy ve spolupráci se správcem, k nějakým prvním upomínkám a podobně, tak aby se k nám, tedy k právníkům, ta kauza k tomu vymáhacímu procesu potom před soudem v rámci soudního sporu dostala ještě relativně mladá, to znamená ne starší než několik měsíců. Ze zkušenosti musím říct, že ochota společenství řešit pohledávky soudní cestou není příliš veliká. I z praxe víme, že pouze zhruba 1 společenství z 10 řeší takovou tu pohledávku prostřednictvím soudního řízení. Občas se dokonce stává, že díky nečinnosti výboru pohledávka se dostane vlastně do takové fáze, kdy už je prakticky nevymahatelná. To znamená, výše dluhu již naroste do takových rozměrů, kdy dlužník již není motivován, aby dluh uhradil. Příčinou takové nečinnosti, nebo příčiny jsou různé, například v malých domech. Tato skutečnost je často dána snahou výboru vlastně nemít konflikt se svými sousedy, kteří třeba s kterými v domě prožili velkou část života. Dalším faktem může být třeba obava o výsledek takového soudního sporu a nebo obava o přílišné finanční zatížení společenství. Členové statutárního orgánu si v těchto případech nejspíše neuvědomují, že se nejedná o pohledávku jejich vlastní, ale o pohledávku společenství. Jehož zájmy zastupovat musí, nikoliv mohou. Milí diváci, soudím, že by bylo vhodné třeba tady stylově před budovou soudu všechno shrnout. Pokud někdo dluží peníze společenství vlastníků, vězte, že výbor tohoto společenství je povinen tyto peníze vymáhat. Bohužel musí jít stranou všechny sousedské, kamarádské a další vazby. Výbor je povinen dlužné peníze vymáhat. Soudní cestou třeba, je-li to nutné. A co říká statistika? Ta říká to, že takový spor může trvat průměrně 2 až 4 měsíce, pokud jde všechno hladce, ale pokud se to komplikuje, trvá až 2 léta. Ano, přátelé, to byl magazín Zeptali jsme se za vás s podtitulem Domy, hrady, rady aneb Můj dům, můj hrad, každý radu rád.